Ahoj, ahoj Michal, ahoj. Teď jsem říkal Michalovi, že jsem jako rád, že jsme tady. Že jsem, ale nechci to říkat znovu, protože by to mělo takovou sílu, ale jsem moc rád, že jsme tady. Však Michal vám teď ukáže, jak to tady vypadá. Teď jsme v takové restauraci tradiční a jsme 2 hodiny asi nebo 3 před odletem zpátky. Tak jsme tady zažili úplně neskutečné 2 dny a tady je takové, jako, taková velká plocha. Rusko je vůbec velká plocha. Dobře. No, to vám na cestu. Já to musím tak, aby všecko doletěli rychle. A dobře, a v pořádku, a budem po vám stiskat divadlo, velký divadlo, když živý divadlo, to velký divadlo, tak. Оборудование. В случае разгерметизации качества кислородной масштабы. Мы проклятым вопросом ответим.